Dobrý den, dámy a pánové. Já vás vítám na přednáškovém cyklu o migraci, který pořádá Západočeská univerzita v Plzni a Studijní a vědecká knihovna Plzeňského kraje. A než vám představím jednotlivé přednášející, tak bych ráda předala slovo zástupcům organizátorů obou institucí. A to bude pan ředitel Daniel Bechný, ředitel Studijní a vědecké knihovny a zástupce Západočeské univerzity v Plzni, hlavní spoluorganizátor s panem ředitelem kolega Daniel Sosna z katedry antropologie Západočeské univerzity v Plzni. Takže předávám slovo panu řediteli, aby vám řekl na úvod několik slov. Takže děkuji Tereзе Šlehoferové, toliko moderátorce. A teďka zkouším mikrofon teda já. Samozřejmě teďka jsme tady svědky asi dvou událostí v podstatě. Ta první událost, ta, která se nás asi tolik netýká, který moc nejste, a to je spolupráce právě Studijní a vědecké knihovny Plzeňského kraje a Západočeské univerzity v Plzni. A ta spolupráce je od dneška v podstatě oficiální. A ta druhá událost je samozřejmě přednáška jako taková, což je pilotní přednáška právě, která vzešla z této spolupráce. A to, že jsme vybrali téma migrace, bylo asi nabíledně, je to všude kolem nás a myslím si, že je velice dobré si říct, že naše civilizace, ať už je jaká chce, tak v podstatě nám přinesla něco jako je dialog, přinesla nám sebereflexy a já doufám, že budeme schopni tohoto poselství dostat. Takže v podstatě myslím si, že od té doby, co paní správcová na svém kole odjížděla od holiče s ustříženými dlouhými vlasy, což znamenalo, že se zkracoval svět, všechny vzdálenosti, tak muselo někdy dojít k tomu. Prostě v podstatě muselo dojít k tomu, že Země se najednou ukáže jako skutečně konečná. A teď předám slovo spolupachateli, aby nám řekl, proč jsme dělali tohle třeba nebo něco takového. Tak předám slovo. Děkuji. Dobrý den, já se pokusím být hodně stručný. Je to, jak říkal Dan, sešli jsme se a vzešlo to asi z nějakého pocitu, že někteří z nás nebyli úplně spokojeni s mediální reprezentací tohoto tématu a taky dost lidí mělo pocit, že se nám nelíbí jenom sedět někde za bukem v univerzitě v nějaké slonovinové věži, ale že by možná bylo dobré taky něco dělat trošku i navenek. A jako tohle je prostor, ve kterém jako mezi námi není nějaký mediátor, mezi veřejností nějaká média, která už nějakým způsobem si to přežívá po svém, nebo vyloženě využívá třeba nějaké jiné informace a máme tady možnost prezentovat nějaké názory, jak si přímo před veřejností. Takže já bych to nenatahoval a předám asi dále slovo naší moderátorce. Já bych vám ráda představila dnešní přednášející a vezmu to takhle z kraje. A prvním přednášejícím, nemusím se na to brát papír, protože toho přednášejícího znala jsem všechny, to je Lukáš Plídl. Lukáš Plídl působí na Západočeské univerzitě v Plzni na katedře antropologie a přednese příspěvek na téma oportunní pohled na problém migrace. Druhý přednášející je kolega Daniel Křížek, rovněž z Západočeské univerzity z katedry blízkovýchodních studií a jeho příspěvek se bude týkat tématu islámu v kontextu migrace. A další je kolega z Pražské filozofické fakulty, pan kolega Pavel Sitek, který přednese příspěvek na téma vítání i odmítání migranti na území Francie v zrcadle minulosti. A na druhé straně tak sedí již představený kolega Daniel Sosna spolu s kolegyní Terezou Lavičkovou, kteří vlastně přednesou příspěvek na téma migrace v prostoru a čase. A spíš k organizaci těch jednotlivých témat, tak jednotliví přednášející by vám představili v takových krátkých, zhruba 15-minutových vstupech svoje téma. A asi by šly dohromady jednotlivé příspěvky za sebou a potom by byl vlastně prostor pro diskuzi, jak k těm jednotlivým tématům, tak možná tam najdete některé dotazy, které propojují ty jednotlivé příspěvky. A jak jste možná dostali informaci, tak byl nějaký
přehled těch dnešních témat, a to bylo ryze podle abecedního pořadí. Nicméně my dneska začneme přednáškou pana kolegy Sitka na téma vítání i odmítání migranti na území Francie v zrcadlem minulosti, a já mu vlastně tímto předávám slovo. Já děkuju, dobrý večer, já děkuju organizátorům za pozvání. Já jsem tu ten svůj příspěvek, který má být 15-minutový, a pevně věřím, že se do toho vejdu, a pokud mě tak nějak jako ustřihnu, bych chtěl rozdělit do dvou částí. V prvé části bych se chtěl věnovat trochu teorii, která právě způsobila to, že jsem na prvním místě. A ta druhá část by byla věnována právě tomu vítání i odmítání, tedy to, co je právě v příspěvku nebo v názvu toho mého příspěvku. Co se týká tedy té první části, která by mohla být teoretická, tak začal bych 5 tezemi. První teze zní, migrace nelze redukovat na imigrace. Je to z jednoduchého důvodu, pokud vnímáme migrace a snažíme se na ně pohledu z nějaké širší perspektivy, tak si musíme uvědomit, že migrace obsahují nejenom imigraci jako takovou, ale také emigraci, pohyb za volným časem, život v mobilitě jako způsob života a podobně. Druhá teze, kterou bych chtěl zmínit, je, že na migrace je nutné nahlížet v dlouhodobé časové perspektivě. Co se týká imigrace jako pojmu, který užíváme v současné době poměrně docela dost často, tak je nutné si uvědomit, že to je fenomén, který se datuje do období přibližně před 200 lety. Tedy k imigraci dochází, tak jak ji definujeme, dochází především v moment, kdy přestupujeme hranice jednotlivých států. Ale jestliže národní státy neexistovaly před 200 lety, tedy začaly vznikat, řekněme, na přelomu 19. a 20. století, tak nemohlo docházet k imigraci. To je tedy jedna z problematizací toho pojmu, se kterým se setkáváme poměrně docela dost často. Třetí teze, kterou bych chtěl zmínit, je, že čím více budeme tokům migrací bránit, tím více bude docházet k problémům. Jinými slovy, stavme dále zdi a budou se navyšovat problémy, protože lidé si vždycky tu cestu najdou, budou překonávat zdi a bude to přinášet samozřejmě násilí a podobně. Čtvrtá teze, kterou bych chtěl na úvod zmínit, je, že integrace je několikadimenzionální a proměnlivý trvající proces. Nelze tedy na integraci, tak jak vnímáme, nebo tak jak vnímá celá řada lidí, nahlížet pouze jako na něco, co je statického. Je zapotřebí na integraci nahlížet jako na něco, co se neustále proměňuje, neustále transformuje a nabývá různorodých podob. A pátá a poslední teze tohoto úvodu, kterou bych chtěl zmínit, je, že při reflexi jak migrací, tak integrace je nutné rozlišovat 5 následujících úrovní. Tedy úroveň vědeckou, úroveň politickou, úroveň aktérskou, úroveň veřejných diskusí a úroveň proměn terminologie. Jinými slovy řečeno, dejte si prosím vás velký pozor na to, co říkají politici, dejte si pozor na to, co říkají vědci, dejte si pozor na to, co říkají samotní aktéři a dejte si pozor na to, jakým způsobem o daném fenoménu hovoří. Abych překlenul ve skutečnosti problémy, které se nějakým způsobem odráží v těchto 5 tezích, tak využívám metaforické termíny, které zní tedy pohyb a začlenění. Co to znamená? Že pokud hovořím o migracích, tak se snažím tedy používat metaforického vyjádření, které umožňuje jaksi lépe chápat, o čem je řeč. Co to je tedy pohyb? Pohyb je, prosím vás, především pohyb, přesun z místa na místo. Je to přesun, který obsahuje určitou strukturu, má totiž vnitřní uspořádání a sestává z celé řady zastavení. Jestliže si někdo dá do pohybu, není v pohybu jenom jednolitém pohybu, jako když let uší, ale je tam určitý moment toho zastavení. Pokud dochází k zastavení, dochází tedy i k nutnosti začlenění. Tudíž dochází ke spuštění dynamického pohybu, který je pohybem toho, že někdo se má stát součástí něčeho většího. Pohyb i začlenění způsobují vnitřní změnu jedince. To je tedy další teze, která souvisí s pohybem a začleněním. Jinými slovy řečeno, pokud se někdo dá do pohybu a má se začlenit, mění se. Mění se nejenom navenek, ale i vevnitř. Pohyb a začlenění se vždy odehrávají v určitém prostoru. Tento prostor i jeho hranice záleží především na situaci, to znamená na kontextu a historických podmínkách. Pokud tedy reflektujeme pohyb a začlenění, nemůžeme jej reflektovat pouze v nějakém prázdnu, ale musíme ho kontextualizovat. Musíme ho zasadit do nějakého prostoru, do nějakého času a zařadit i diachronní perspektivu.
najednou se nám potom ukáže, že vlastně ten moment, který prožíváme v současné době, který je neskutečně hysterický, tak nepřináší nic nového. Přináší jenom staré věci, které se odehrávají v novém kontextu a hystericky jsou nějakým způsobem rozmíchávány. Co to znamená tady ta situace? Pokud reflektujeme situaci pohybu a začlenění, dochází k tomu, že bychom se měli na pohyb a začlenění dívat v nějakých 4 dimenzích. První 2 dimenze se týkají časové perspektivy. Situace je totiž daný historický okamžik, který je spojený s historickým vývojem. Nepodléhá tedy pouze zákonitostem současnosti, ale i předcházejícím vývojovým tendencím, jež jej spolu utváří. Jinými slovy řečeno, vědecky ta situace obsahuje synchronní i diachronní perspektivu. Další 2 dimenze, které se týkají pohledu na pohyb a začlenění, jsou dimenze, které přináší epistemologický pohled na přítomnost a minulost společnosti. Co to znamená? Je totiž nutné vzít v úvahu několik úrovní historií, které se vzájemně podmiňují, ale jsou také na sobě nezávislé. Jinými slovy řečeno, nejde o historii, která by byla historií pouze vítězů, ale o několika vrstevný proces, ve kterém vidíme vzájemné působení a rozličné tendence podléhající nahodilosti. Jinými slovy řečeno, pokud se podíváme na dějiny kolonialismu, vidíme, že celá řada historiků se v současné době zajímá především o vývoj, o historii, která byla způsobena kolonizátory. Jinými slovy řečeno, zajímají se pouze o to, jakým způsobem ovlivňovali kolonizátoři místní společnosti, například v Africe. Ale nesmíme zapomínat, že tyto dějiny nejsou jedinými dějinami tohoto kontinentu, který nazýváme africký. Docházelo samozřejmě i k vývoji té tradiční společnosti, která nebyla zcela ovlivňována tou koloniální minulostí, respektive tím působením koloniální moci. Takže to je nějaký 4dimenzionální pohled na realitu, který ve skutečnosti se zobrazuje samozřejmě i ve vnímání pohybu a začlenění. Jinými slovy řečeno, úplně jednoduše, pohyb a začlenění je nutné nahlížet nejen tady a teď, ale zasazovat je do historických souvislostí. Na závěr tohoto teoretického bodu, který jsem možná přelétl moc rychle, protože jsem měl 15 minut, nebo mám 15 minut, tak jsem to chtěl jednoduše zrychlit. Ale co tou teoretickou částí chci říci? A teď bych tady poprosil o nějakou pozornost. Pohyb vyvolává pocity a působí na vnitřní rozpoložení. Je pohnutí. Latina pro pohnutí měla jediný koncept, a to bylo sloveso emovere, což znamenalo uvést do pohybu. A etymologicky s ním souvisí i podstatné jméno emoce. Může jít i o pohyb ve smyslu pohybu, otočení, pohledu naspět, nebo dokonce dovnitř, což jsou významy latinského slovesa reflektér. Pohyb migrantů, uprchlíků, sousedů, obyvatelů měst, baletek, aut, světla a tak dále, může vyvolávat pohnutí, ať již pozitivní či negativní. Tedy nadšení, případně smutek či soucit. Pohnutí z pohybu vede k reflexi, která je často reflexí sebe sama i okolí. Jinými slovy, pokud něco působí emocionální pohnutí, pak toto pohnutí vede k sebereflexi. A setkání s jinakostí je vlastně onen pohyb dovnitř sebe sama i ven. Je to otočení vedoucí k sebereflexi, pohyb pohledu z druhého na sebe samotného, což je ustavující moment bytí. Co tím chci říci? V současné době prožíváme nějakou situaci, která není nová. Není nová určitě ve světovém kontextu. Je možná nová částečně pro českou společnost. Protože tento moment přináší setkání s druhým, tedy s těmi uprchlíky, s těmi migranty, kteří přecházeli přes naše území už před několika desítkami let a samozřejmě stále procházejí v současné době, samozřejmě ne v takovém množství jako dnes. Ale právě tito druzí, kteří přichází na naše území, přináší reflexi nás samotných. A zatímco ve Francii měli dlouhodobě problém s uznáním s tím, že jsou zemí imigrace, kam po neskutečně dlouhou dobu proudili na lidí,
tak česká společnost, jak to vyjádřil na nedávném setkání profesor Bakša, má dozajisté problémy s tím se uznat jako země emigrace. Tedy místo, odkud lidé odcházeli a odcházejí, odkud lidé byli vyhnáni. A ten počet těch lidí, který odešel, nebo který zde zemřel pod vlivem toho, že byl jiný, tak myslím si, že to množství lidí se sem stále vyjde. No, jestli bychom počítali cca 2 miliony lidí, kteří byli vyhnáni, zabiti a podobně, tak klidně můžeme brát 2 miliony uprchlíků, o tom jsem zcela přesvědčen. Tak to by tady byla nějaká ta úvodní část, která byla teoretická, část, která měla mít jenom jeden jediný vzkaz. A to je, že na migraci nelze nahlížet pouze z perspektivy tady a teď, ale je zapotřebí vnímat v historickém kontextu. A za druhé, že lidé, kteří přicházejí odjinud, přinášejí nám i nějaký ten obraz nás samotných, který vlastně spěje k tomu, že začínáme sami o sobě ve větší míře přemýšlet. Toto přemýšlení se netýká pouze České republiky. Toto přemýšlení se týká samozřejmě všech světových společností, protože migracím samozřejmě nedochází jenom ve směru například z východu na západ a z jihu na sever, ale také ze severu na jih a ze západu na východ. Jinými slovy řečeno, můžeme najít jedince, kteří z Evropy odcházejí do Afriky, Afričany, kteří přicházejí k nám. Můžeme vidět jedince, kteří odchází z Blízkého východu a směřují do Spojených států amerických, ale i na druhou stranu. Zároveň i v rámci například amerického kontinentu dochází také k neskutečnému množství migrací, kdy vidíme i vzniky nových regionů, jako je například Brazzavai, kdy mezi jednotlivými státy Jižní Ameriky dochází k takovému množství migrací, že ve skutečnosti ti lidé vytváří komunitu, která by se dala vyjmout ze států, které se nacházejí na území právě Jižní Ameriky. Ale v tuto chvíli tedy k té francouzské zkušenosti, kterou jsem nazval vítaní a odmítaní, francouzská zkušenost, ne, jak se to jmenuje? Migranti na území Francie, to je celý. Ano, takže tak se to jmenuje. Takže zde tedy ta druhá část, já doufám, že se časově tedy vejdu, a myslím, že ano. Tak vítaní a odmítání. 5 tezí. Opět začnu 5 tezemi, tak aby to bylo nějakým způsobem strukturováno. Pohyb a začlenění je především o vztahu k druhému a závisí na situaci. Někdy jsou migranti vítáni, jindy nikoli. Druhá teze. Základem pohybu i začlenění je vztah k tomu druhému, i k sobě samotnému. Existence každého jedince se odehrává v neustálém transformujícím se vztahu k sobě samotnému i k druhému, kdy jedno působí na druhé a tyto úrovně se vzájemně prostupují. Nejčastěji však dochází k vytváření dichotomie, tedy my versus my. Jinakost, rozdílnost toho druhého je tak často zneužívána, instrumentalizována jako nebezpečí a zlo. Vztah k druhému je ve své podstatě jedním z ustavujících momentů každé společnosti. A poslední, 5. teze, vztah k druhému se v průběhu let transformuje v závislosti na stavu společnosti. Těchto 5 tezí bych rád ilustroval na následujících příkladech, které se týkají francouzské společnosti. Samozřejmě je jasné, že v každé společnosti existuje celá řada těch druhých. Váš soused může být jiný, ten, kdo je zaměstnaný, může být jiný, ten, kdo je nezaměstnaný, může být jiný, ten, kdo má jinou barvu kůže, může být jiný, ten, kdo cestuje autobusem, může být jiný, ten, kdo chodí pěšky, také může být jiný. Nicméně já bych se rád zaměřil, řekněme, na toho hlavního druhého a ne na každodenní žitou realitu, ale na úroveň veřejných diskursů, tedy jinými slovy řečeno na to, o čem se mluví ve veřejném prostoru, na to, co nezůstává skryto před zraky všech ostatních, tedy někde doma. Začal bych tím, jakým způsobem se na úrovni veřejných diskursů proměňoval obraz druhého ve francouzských dějinách. Začal bych tedy v dlouhodobé časové perspektivě. Tak například v porevolučním a ponapoleonském období byli za druhého považováni vesničané a zemědělci, kteří byli vnímáni těmi civilizovanými elitami jako divocí nelidé. Zkrátka dobře, objevují se v různých románech intelektuálů obrazy, kdy vesničané jsou znázorňováni jako zvířata. No, je tam nebezpečí pro tu společnost jelo na venkově. Nechoďte na venkov, pozor, tam jsou ty nebezpečné zrůdy. Ve 40. letech 19. století
byla hranice mezi civilizovanými a necivilizovanými jedinci upravena jinak. Cituji, vesnické obyvatelstvo se již nenacházelo v centru politických zájmů, neboť bylo nahrazeno dělníky. Tedy v rámci migrací, kdy vesničané se přesouvali do měst za prací, už vesničané se ztrácí z toho zřetelu té nebezpečnosti a politici, vzdělaní jedinci začínají mluvit o dělnících, kteří obývají ty periferie, šíří se mezi nimi nemoc a kradou a tak dále a jsou tedy nebezpeční pro tu společnost. Na konci 19. století společně se zrozením národního státu byla uvedená hranice znovu přepsána. Do širšího povědomí totiž vstupuje opozice mezi členem národa a cizincem. V kontextu tedy francouzské třetí republiky dochází k tomu, že na přelomu 19. a 20. století jsou za ty nebezpečné jedince považováni Italové a Belgičané. Šlo především o pozvanou pracovní sílu, která měla přispívat k industrializaci francouzské společnosti. Tito lidé ve skutečnosti byli považováni za nebezpečné, nahradili tedy vesničany a dělníky a stávají se tím jasným nebezpečím pro francouzskou společnost. Dokonce v novinách se neustále vyprávěly příběhy o tom, jak Italové chodí po městě a mají v kabátu schovanou kudlu, kterou vás kdykoliv můžou zapíchnout. Ano, takže celá řada francouzských občanů té doby si myslela, že si musí dávat pozor na Itala, kterou nějakým způsobem identifikovala a museli si dávat tedy pozor, aby je nepíchnul kudlou. Takže měli asi zřejmě nějaký kryku v těle a Italové zřejmě byli pověstní tím, jakým způsobem zacházejí s touto zbraní. Určitým vyvrcholením, a mám 5 minut, maximálně, navíc ještě, určitým vyvrcholením tohoto strachu ve vztahu k Italům byl masakr v Aigues-Mortes, který se odehrál 17. srpna roku 1893, kdy rozvážněný dav Francouzů usmrtil 8 italských dělníků a 50 jich zranil. Po druhé světové válce během ekonomické prosperity dochází k přílivu neskutečného množství cizinců, kteří byli pozváni, aby pracovali v automobilovém průmyslu, ve stavebnictví a podobně. A najednou se imigrační otázky téměř vůbec neproblematizují. Proč? Protože francouzská společnost procházela ekonomickou prosperitu. Nicméně v 70. letech v kontextu celosvětové krize, která byla způsobena ropnými šoky, přichází Francie do roku 1974 do hlubší recese, ze které se vlastně nedostala do současné doby. A od té doby, tedy po dobu více než 30 let, se neustále hovoří o tom, že francouzská společnost je v krizi a spojuje se to s migracemi, tedy jinými slovy řečeno, francouzská společnost se nachází v krizi kvůli migraci. Jinými slovy řečeno, do centra pozornosti se dostávají především Arabové, kteří představili největší podíl v rámci pozvaných pracovních sil a do současné doby tedy přetrvávají jako ten obraz těch nebezpečných jedinců ve francouzské společnosti a dokážete si představit, že v současném kontextu jejich existence ve Francii není vůbec jednoduchá, protože islám je problematizován, terorismus je problematizován a přestože ti jedinci jsou Francouzi, mají francouzské státní občanství, narodili se ve Francii, tak jsou ve skutečnosti zaměňováni za teroristy a pokud jdete dneska po ulici, tak a byli by jste teda muslim, tak celá řada Francouzů samozřejmě rozlišuje ty materiální výraz té kultury, tedy vousy a způsob oblékání a podobně a dávají si tedy pozor, identifikují ty nebezpečné jedince, přestože samozřejmě ti, kteří páchají podobné nihilistické zločiny, tak představují pouze jenom úzkou komunitu, ale určitě o tom bude mluvit tady kolega Křížek, který je specialista na islám. Pokud bych měl tedy učinit nějaký závěr, chtěl bych říct si následující. S povahou společnosti dochází i k transformaci náhledu na migranty. Tito lidé prožívají neskutečně těžkou situaci, protože nejsou pouze imigranty, ale jsou zároveň emigranty. Opustit svou zemi je jedna věc a vstoupit do země druhé je věc jiná. To, jakým způsobem nahlížíme na tyto lidi, kteří tedy odchází, někam přichází, je věc druhá. A tento pohled je rámován tím, jestli se nacházíme v době ekonomické prosperity či nikoli. Pokud se nacházíme v krizi, máme strach. Pokud nikoli, přijímáme tyto jedince, aby podporovali náš rozvoj. Děkuji. Tak děkuji kolegovi za příspěvek a další příspěvek přednese Lukáš Špídl na téma oportunní pohled na problém migrace. Já mu předávám.
Děkuji za slovo. Slyšíme se. Já bych vám chtěl dneska představit trošku jiný pohled na ten problém. A to problém nebo pohled, který je mnohem víc namířen na tu evoluční perspektivu, případně na nějaké biologické aspekty. I přesto, že nevyhnutelně ten můj příspěvek bude velmi redukcionistický, to znamená, opomenu spoustu věcí a spoustu věcí budu výrazně zjednodušovat. Tak jeho cíl je jednoduchý, a to pouze přiblížit nějakou jinou perspektivu, nebo obecně perspektivu o tom, jak uvažovat o migracích samotných. Hlavně o tom, jaká je pozice migrantů, ale i naše pozice v tom problému. Chci to ukázat na příkladech, které budou vlastně do značné míry popisovat nějaké lidské společnosti, a které jsou společnosti, které nikdy nejdete v tomto světě reálně. Začnu tím, že definuji, co to vůbec oportunismus je. Oportunismus je způsob jednání a rozhodování, které se neřídí vlastními zásadami, nýbrž se přizpůsobuje vnějším okolnostem, příležitostem a výhodám z toho, kterého rozhodnutí. Jo, je to v podstatě do značné míry opak nějakého jednání, které děláte mimo svůj prospěch, které by do značné míry jste mohli říci, že je nějakým zlatým standardem těch našich společností, ve kterých se běžně vyskytujeme. A oportunismus často vnímáme jako něco, co je prospěchářské, co není považováno za hodnotu. Nicméně já bych rád ukázal, že tahle hodnota má z mého pohledu relativně hluboký evoluční význam. A to proto, že já považuji oportunismus za jeden z takových základních strukturujících principů biologické evoluce vůbec. Jdu možná z jednoduchého tvrzení, že změny v organismech, v biologických systémech jsou možná na začátku náhodné. Ale co rozhodně není náhodné je, že potom se nějak rozšíří v přírodních a přirozených populacích. To, jak se změny v těch biologických systémech šíří, je různé. Může se to dít v prvním kroku opravdu náhodou, to znamená skrze nějaké mikroevoluční síly, jako je třeba genetický drift. Nebo genový tok, shodou okolností genový tok často bývá zaměňován za migraci, protože tečou geny s tím, jak přicházejí lidé z jedné populace do druhé. Ale může se tak dít i nenáhodně, skrze další evoluční síly, jako je přírodní výběr, nebo zase ten genový tok, pokud ty migrace jsou nenáhodné a jsou cílené. Přírodní výběr je opravdu nenáhodný, protože jde o nenáhodné přežití a nenáhodnou reprodukci. Kdo lépe přežívá, lépe se reprodukuje, tak ovlivňuje více tu další generaci a rozšíření specifických znaků a tak dále. Ten oportunismus je potom relativně nesnadno viditelný na nízkých úrovních, to znamená, když bychom se dívali do toho, jak jsou strukturovány přírodní populace a jak jsou strukturovány druhy, tak to úplně tak snadné nebude. Ale kde je dobře viditelný kde je dobře viditelný, to je na makroevoluční úrovni, to znamená na nějaké obecnější úrovni od, řekněme, rodových úrovní a směrem výš k obecnějším kategoriím. Mezi takové docela dobře popsané příklady patří například inovace, která se na úrovni některých organismů a relativně velké skupiny organismů odehrála, což je třeba pohlavní rozmnožování, kdy takovou relativně složitou změnou dosáhnete něčeho, že populace a je úplně jedno jakého druhu budou mnohem více adaptabilní, protože najednou ten jedinec vzniká ze dvou sad a dostává různé geny od svých rodičů a není jakýmsi klonem svého předchůdce, není jako bakterie, které se v podstatě rozmnoží tímhle způsobem. Takže na té vyšší úrovni to jednoznačně jsou znaky, které jsou adaptivní a vznikají tím, že je k ním dána příležitost. Že někde vznikne něco náhodou, ale ta náhoda nebo ten znak potom nenáhodně je rozšířen, protože je velmi výhodný. A stejně tak druhým příkladem by mohlo být takzvané uvolnění niky, což je fenomén, který je dobře popsaný třeba na příkladě vyhnutí velkých ještěrů a rozšíření savců, kdy před nějakými 65 miliony lety došlo k tomu, že naši Zemi zasáhl asteroid a většina těch velkých ještěrů vymizela.
A není pravda, že savci do té doby neexistovali. Existovali, ale všichni savci byli ve velmi malých velikostních kategoriích. A teprve v momentě, kdy jaksi jsou tyhle niky, které byly okupované něčím větším uvolněny, tak teprve v té chvíli dochází k adaptivní radiaci savců. A dochází k tomu, že najednou savci začnou velmi prosperovat, začnou se šířit do různých typů prostředí a osidlovat různé ekologické niky. Tak a já bych chtěl argumentovat, že ten evoluční oportunismus se uplatňuje i na úrovni lidského chování a lidského jednání. Že mechanismy, které utváří ty biologické systémy, se potom zapisují do toho, jak ty organismy jednají a jak se chovají v tom svém přirozeném přírodním prostředí. Příklad, který použiju, je ohledně způsobu získávání obživy, a to konkrétně u lovecko-sběračských skupin, které v minulosti byly samozřejmě jediným příkladem toho, jak si lidské skupiny obstarávaly potravu. A řekněme, že zemědělství a cokoliv spojeného s produkcí potravin je historicky velmi mladá událost. A tudíž můžeme předpokládat, že i to lovectví a sběračství v nás zanechalo jakousi stopu v tom, jak někdy za určitých okolností můžeme strukturovat naše chování a jednání. A pro lovce a sběrače platí to, že jsou oportunisté. Opravdu využívají příležitosti, pokud si jim nabídne. A využívají velmi striktně, protože pro ně to zase znamená nenáhodné přežití a nenáhodnou reprodukci. Minete zdroj, znamená to, že taky ho dalších x dní nemusíte najít. Takže oni jsou opravdu velmi striktní oportunisté. A my bychom z dnešního pohledu jim to možná měli za zlé, a kdyby mezi námi běhali lovci sběrači, tak možná bychom se divili, jak bychom je emocionálně, jak tady Pavel mluvil, neměli rádi, protože by využívali ty zdroje, které jsou dostupné, a oni by shodou okolností byli třeba někoho jiného. Jo? Obecně soukromé vlastnictví je něco, co lovecko-sběračským skupinám příliš mnoho neříká. Tak a konkrétně si vypůjčím jeden příklad z východní Afriky, z Tanzánie, kde žije skupina lovců a sběračů, jedna z mála přežívajících lovecko-sběračských skupin, a to jsou Hadzové. A chtěl bych některé aspekty těch současných migrací ukázat na tom, jak vlastně Hadzové strukturují ten svůj sběr a ten svůj lov. A že u nich existuje jakási potravní strategie, kdy některé položky na tom jejich menu jsou mnohem více žádané než některé jiné. Když je nedostatek, Hadzové se primárně uchylují k tomu, že hledají hlízy, protože nic jiného není dostupné. V momentě, kdy je cokoliv jiného dostupné, tak mají další položku, která je žádanější, a to jsou v obecné rovině ovoce, bobule, ořechy, cokoliv, co roste na stromech. A když je dostupná nějaká další potrava, tak to nejčastěji bývá nějaká masitá potrava. Akorát, že to už musí ulovit, a to je relativně těžké v prostředí, kde máte jenom luk a šíp, což samo o sobě je dobrá zbraň, ale přece jenom zkuste jít do savany a zastřelit nějakou gazelu, není to vůbec nic jednoduchého. A přesto existuje jedna položka, která je ještě žádanější. Je to med. A med je takovou metaforou toho, co můžeme dneska u těch migrací vidět, a já vám to za chvilku ukážu na obrázku, kdy všechny ty nižší položky, pokud je dostupný med, ztrácejí význam. Jo, jakmile je med někdy dostupný, tak je to prostě u téměř všech lovecko-sběračských skupin položka číslo 1 v tom žebříčku. A lze to doložit studiemi, které opravdu se jaksi dívali na to, jak lovecko-sběračské skupiny přistupují k medu. A u všech společností, nebo u téměř všech společností, které se vyskytují v takovém klimatickém prostředí, kde se vyskytují včely a kde je možné získávat med, tak pro všechny tyto společnosti je med položkou číslo 1. Dokonce med je jaksi z hlediska výživy potravinou, přirozenou potravinou, která obsahuje absolutně nejvíc kalorií z jakýchkoliv jiných potravin. Jo, v momentě, kdy ten Hadza bude vědět, že na tom vysokém baobabu je včelí hnízdo, tak zahodí ten kus flákoty v uvozovkách a půjde pro ten med. A já bych
potom chtěl argumentovat, že ten oportunismus, to znamená získávání určitých položek v té stravě, je právě jakýmsi bazálním typem chování, který má ty své evoluční základy. Někdo by mě tady mohl obvinit z toho, že jsem biologický determinista, že všechno vnímám skrze tu biologii, ale já jsem si vědom, že celá řada těch různých lidských chování a jednání je strukturována něčím jiným. To je něco jiného v obecné rovině, kultura, případně náboženství a tak dále. Ale co považuji za klíčové, je, že lidé mají tendenci uchylovat se k evolučně starším typům chování, pokud jsou vystaveni nějakým krizím. A současná migrační situace, zejména pro ty migranty, je určitě obdobím krize. Jak říkal kolega Sitek, tak jsou to lidé, kteří musí emigrovat ze své země, zároveň jsou to lidé, kteří musí někam emigrovat a jsou vystaveni velmi složité situaci. A z mého pohledu je toto přesně situace, kdy ti lidé, kteří jsou na cestě, se uchylují k typům jednání a chování, která jsou evolučně, řekněme, starší a která vedou k tomu, že jsou schopni zajistit nějak to své přežití na té cestě. Takže když bych si položil otázku, jestli situace těch migrantů je opravdu natolik krizová, aby se projevil ústup od těch kulturou definovaných způsobů chování, tak já bych si na ní odpověděl, že částečně ano. A troufnu si říct, že by se tak choval každý člověk. Jo? Že by se z každého z nás stal oportunista, pokud by byl vystaven situaci, ve které se ti migranti nacházejí. A potom tou další otázkou by bylo pro mě, jestli můžeme sledovat konkrétní projevy toho oportunismu v té současné migrační krizi. Já si myslím, že právě můžeme a že to je někdy docela dobře a hodně viditelné. Teď bych chtěl použít dva příklady. A první je tento, že když se v tom mediálním diskurzu hovoří o tom, jak ti migranti někam směřují nebo nesměřují, kam směřují, proč tam směřují, tak bychom viděli, že ta mapa Evropy a žádostivost těch jednotlivých destinací se výrazně liší. Jo. Uvidíme, že budou země, které budou reprezentovat ten takzvaný med, to nejvýnosnější, protože mají pravděpodobně nejbenevolentnější sociální politiku a protože jsou na tom ekonomicky nejlépe. Potom budou země, které jsou na tom ekonomicky hůř, byť mají třeba pořád benevolentní sociální politiku, ale nebo také ne. Pak budou země, jako třeba i Česká republika, které jsou na tom ekonomicky relativně dobře, rozhodně ne tak jako jiné země, ty medonosné země, a zároveň ale mají relativně nepříznivou sociální politiku. Pak budou ostatní země, které budou reprezentovat jakési hlízy, to znamená to, že někam budu migrovat, protože musím, protože jsem vyháněn ze své země, protože před něčím utíkám, ale rozhodně to nepovažuji za to nejlepší. No a v čem ti migranti podle mě dneska mají tu výhodu oproti tradičním lovcům sběračům, že oni nežijí v informačním váku a oni vědí, že někde za 1000 kilometrů je země, která je medonosná. Oni si to můžou zjistit, proto všichni snaží přeskočit všechny ty země na cestě, které jsou. Ten lovec sběrač je víceméně odkázán na to, že jde a musí to někde náhodou potkat nebo to někde uvidí. Samozřejmě, že tradiční lovci sběrači mají velmi dobrou znalost krajiny a vědí, kde jaké zdroje se plus minus mohou vyskytovat, takže to není úplně tak jednoduché. Ale myslím si, že v tomhle je velmi dobře vidět ten oportunní přístup. Jo, když už někam jdu, když už mě to stojí takovou energii a tolik riskuju, tak samozřejmě si vyberu tu medonosnou zemi. Proč bych se uchýlil někam, kde jsou jenom ty hlízy? Jo, já chci pro sebe to nejlepší, protože jsem v krizi a potřebuji se z té krize rychle dostat. A druhý příklad, který bych chtěl použít a který bývá hodně medializován, je, že jeden z těch velkých argumentů lidí, kteří se nějakou formou vymezují vůči těm migrantům je, že většina z nich jsou ekonomičtí migranti, že to jsou mladí, zdraví muži, kteří víceméně jdou do jiné země kvůli tomu, aby získali práci. A zase já bych chtěl říct, že i z toho
evolučního nebo evolučního pohledu, možná pohledu na lovecké sběračské skupiny, to není nějak překvapivé. Jo, v médiích jste pravděpodobně mnohokrát slyšeli, že to je pochopitelné, protože jsou to ti nejsilnější, kteří mají zajistit pozici pro ty své rodiny a tak dále. Ale já tady přikládám tabulku, která ukazuje jednu věc, že i v případě těch hadzů, kde med je nejžádanější položkou, že tu činnost téměř výhradně ve všech společnostech i jiných mimo těch hadzů vykonávají mladí silní muži. A ten důvod je jednoduchý, protože to je činnost velmi riskantní. Jo? A nezřídka se stává, že ti lidé u toho zemřou. A můžeme to vzít jako jakousi analogii k tomu, co se odehrává teď. A těch společností, kde by se na sběru medu podílelo třeba pohlaví stejnou měrou a je relativně málo. Jeden příklad tady vidíte v Austrálii, společnost Tivy, ale zase je to závislé na tom, kde se ten med sbírá. Jestli se sbírá nízko nad zemí, nebo jestli se sbírá vysoko ve stromech. V každém případě i tohle je příklad, který ukazuje, že ta strukturace chování migrantů není úplně neočekávatelná a že pokud budeme vnímat svět z různé perspektivy, že si můžeme na některé ty otázky relativně dobře odpovědět. A já ten svůj přednášku zakončím posledním slajdem, kde bych chtěl vlastně víc tvrzení, že imigrace se dějí. Jo, o tom nemá smysl debatovat, to není něco, co bychom mohli problematizovat, to je prostě fakt. A jestliže jsem hovořil celou dobu o těch příležitostech, tak naopak my bychom se v tuhle chvíli měli začít ptát, kde jsou ty příležitosti pro nás. Já vám na to nedám odpověď, protože moje odpověď by musela být do značné míry možná biologicky strukturovaná nebo skrze nějaké lidské chování a tak dále. Ale tu odpověď si každý bude muset najít sám. Já bych chtěl jenom říct, že já věřím v to, že těch příležitostí pro nás je v současné situaci velké množství, jenom je potřeba otevřít oči a začít je vidět. Děkuji. Děkuji Lukáši Fízlovi za příspěvek, za posmírný dodržení času a předávám slovo kolegovi Sosnovi a paní Malavíčkové a příspěvek je na téma migrace prostoru. Děkuji. A ještě prosím Lukáš o ovladač. Tak, na počátku bych asi měl upozornit na to, že přednáška měla být Daniel Sosna, najednou vidíte Daniel Sosna a Tereza Malavíčková. Má to jednoduché vysvětlení během vlastně toho období, kdy se tato akce připravovala, se objevila skupina studentů z naší fakulty, která se vydala do uprchlických táborů na Balkáně a mi prostě přišlo škoda, že zkušenost nevyužít, takže jsem se domluvil s jednou zástupkyní téhle skupiny a bychom to nějakým způsobem dali dohromady. Tak, já bych chtěl představit vlastně v tom příspěvku dva hlavní argumenty. Ten první, pokusím se ukázat, že migrace není nic anomálního. Je to něco, co provází rod homo poměrně dlouhou dobu. To, co zažíváme nyní, mě spíš napadá, jak to, že se to nestalo dříve, než že bychom měli být překvapeni z toho, že se najednou něco takového děje. A ten druhý argument bude spíše o chápání toho světa okolo nás. Jakým způsobem přemýšlíme o nějakých lidských společnostech, kulturách, o jakýchsi jednotkách, které většinou vykreslujeme na mapu v podobě jakýchsi koleček. V roce 1982 americký kulturní antropolog Eric Wolf napsal knihu Evropa a lidé bez historie. Mimochodem, teďka to krásně navazuje na to, co tady zmínil Pavel o různých historiích, že různí lidé v různých částech světa mají své historie. Eric Wolf šel možná ještě o něco dál, kdy se snažil ukázat, že možná existují lidé, kteří z té historie jsou vlastně vymizíkováni, prostě oni tam vůbec nejsou. Ta jeho kritika směřovala k tomu, že proč ten biliárový stůl, že lidské kultury nemůžeme vnímat jako nějaké homogenní, jasně definované jednotky typu biliárových koulí, protože svět by potom vypadal jako přesně ten biliárový stůl, ve kterém do sebe ty koule naráží. Naopak,
Celá ta kniha je vlastně o tom podívat se dále do historie, je to z velké části rozbor kolonialismu, kdy Eric Wolf sleduje například kožešinový obchod v Severní Americe, sleduje to, jakým způsobem fungovaly obchodní karavany třeba v severní části Afriky, rozebírá migrace, obchod, darování, příbuzenské vztahy vlastně v Euroázii. A celé to vlastně vyznívá jako vůbec kritika tohohle modelu vnímání reality a vnímání lidských kultur jako jakýchsi izolovaných jednotek. Naopak ukazuje, že ta povaha světa je vždycky propojená, je relační. Lidi se pohybují mezi těma komunitama, sdílejí myšlenky, pohybují se mezi tím dary, komodity. Prostě ten svět je spíše takovou vlastně sférou vzájemně nějakých propojených jednotek, než spíše ty tak. Když jsem na začátku říkal, že migrace není něco anomálního, tak by stálo za to zmínit aspoň pár nějakých příkladů. V dnešní době se třeba zrovna o antropologii, do které tady Lukáš překvapivě dneska nezabrousil, hodně diskutuje o migraci anatomicky moderních lidí z Afriky. Možná se debatuje o tom, jakým způsobem vlastně ti anatomicky moderní lidé migrovali, což je třeba příklad těch 4 modelů, které tady vidíte. Diskutuje se o tom, kdy to bylo, jestli je to mezi nějakými 60 nebo 70 tisíci lety před dneškem, nebo možná 130 tisíci lety před dneškem. Ale jedna věc je jasná, že někde vůbec na začátku formování toho, co vůbec jsme, vlastně byla migrace. Další takový příklad, já jsem se dlouhou dobu odborně zabýval dobou bronzovou, takže nepřekvapivě ti, co mě znají, asi nepřekvapí, že tady použiju příklad z doby bronzové, kdy zase máme poměrně recentní studie, tohle je studie, která vyšla v časopise Nature vlastně zrovna letos, která se týká genetické analýzy vlastně skeletů a snaží se ukázat, že během 3. tisíciletí docházelo vlastně k expanzi, nebo respektive k přesunu nejenom myšlenek, ale i přesunu konkrétních jedinců, to znamená migraci lidí z tzv. Archeologické kultury Jamnaja, z oblasti stepí dnešní Ukrajiny, Ruska, Kazachstánu. A vlastně šířilo se to směrem na západ a na sever do Evropy v podobě tzv. Archeologické kultury se šingovou keramikou a zároveň se vlastně docházelo k určitému šíření i směrem na východ, až vlastně někde na Altaj, kde v tu dobu přebývala tzv. Archeologická kultura Afanasjevo. Vedou se zase debaty, nakolik ta migrace obsahovala vlastně křížení se s těmi lokálními populacemi neolitiků třeba, které v Evropě žili, ale rozhodně ten svět byl v pohybu a byl propojený. Teďka udělám velký skok a protože ta přednáška moje bude relativně stručná, tak se dostanu v podstatě až ke konci 20. století. Když nedávno slavný americký lingvista Noam Chomsky zavítal do Olomouce, aby tam diskutoval svůj kritický pohled na svět, tak možná jste zaregistrovali, že byl velmi kritický k českým dizidentům, Václavu Havlově a podobně. Zvedlo to velkou vlnu jako debat a tak dále. Jedna z těch věcí byla, že čeští dizidenti nedokázali dobře reflektovat, co se děje někde daleko od nich. Například procesy, které se dějí v Jižní Americe. A to je přesně něco, co si myslím, že do značné míry přetrvává dnes. My se v tom mediálním diskurzu jsme schopni dozvědět informace z těch strategických oblastí, které buď jsou blízko, nebo z nějakého důvodu jsou důležité. Ale mám takový dojem, že pokud vyloženě nejste specialista nebo specialista, nevyhledáváte to intenzivně, tak potom, že třeba z Ekvádoru od 80. let migrovali zhruba 2 miliony lidí, a to nejenom vlastně na sever, že do Střední Ameriky a potom do Spojených států se snažili dostat, nebo vlastně i do jiných zemí, třeba někde za oceánem, třeba směřovali do evropských zemí. Z Kolumbie se jedná zhruba o 4 miliony migrantů od 90. let v důsledku aktivit různých paramilitárních skupin a tak dále. To už je složité téma, ale to je třeba něco, co si myslím, že v tom našem českém prostoru nějak si úplně nepřipouštíme. Z té migrace současné vlastně děláme nějaké totální kataklizma, které nemá období, ale možná je to taky proto, že se nedostatečně díváme toho, co se dělo někde daleko od nás, nebo taky před nějakou dlouhou dobou. Pan kolega
profesor Kohout, který tady bude mít přednášku příští týden, tak bych řekl, že se pravděpodobně dotkne i tohoto tématu migrace z Mexika do Spojených států. Vidíte tady, že máme tu strategii postavení plotu, máme pohraničníky s velmi vyspělou technologií, různé pohybové snímače, infrakamery a tak dále. Přesto dovolil jsem si vytáhnout nějaká data z článku kolegy antropologa Jasona De Leona, který dělá výzkum právě tady té takzvané nedokumentované migrace. A třeba za poslední, nebo mezi roky 2000 a 2010 to klesalo, ale třeba v roce 2000 bylo 1,6 milionů lidí, kteří byli zatčeni při nelegálním přechodu hranic. 1,6 milionů. V roce 2010 už se dostáváme na nějakou 500 000 lidí, ale nicméně dává nám to představu o tom množství. Jo? A teď je otázka, kolik těch lidí vlastně přišlo. Víme taky dneska, že nějakých zhruba 17% populace ve Spojených státech je to hispánského původu a tak dále. Takže jako velká věc, velké objemy, dlouhodobý proces. A teďka znovu bych se vrátil trošku jako na začátek k tomu Wolfovi a k tomu, co by mělo vytvořit jakýsi můstek vlastně k té další části prezentace. V předmluvě k druhému vydání Wolfovy knihy Evropa a lidé bez historie Thomas Ivan Eriksen, norský antropolog, vlastně jako se snažil vypíchnout to, že vlastně ty procesy je nutné studovat vlastně přesto, že mají nějaký jako velký rozsah, třeba i dokonce globální, tak podívat se na ten lokální kontext a vlastně podívat se i zevnitř. To je něco, co bylo třeba pro toho Erika Wolfa velmi typické a odlišovalo ho od dalších teoretiků světových systémů, kteří nějakým způsobem se na to dívali z takové té makroperspektivy. Takže já bych asi jako směřoval k tomu, že bych se zeptal, ptáme se vůbec, co si myslí lidé, kteří migrují. Objevují se třeba v tom mediálním diskurzu v Čechách, ale vlastně i třeba v zahraničí, vůbec úvahy nad tím, proč. Rozumíme těm motivacím, těm důvodům, dokážeme si představit, že jsme v situaci těch lidí. Myslím si, že tohle je jedna část, které věnujeme relativně málo pozornosti. A já mám dojem, že bez ohledu na to, jaká politika bude nastavená, myslím, že Pavel to tady taky dobře naznačil, bez ohledu na to, jaké ploty budou, tak lidé, kteří jsou v různých úrovních jiní, než jsme třeba my, tady prostě budou. Jo? Ať se nám to líbí nebo ne, jde o to, jako jestli bude hodně, jaký přesně to budou, kdy to bude a tak dále, ale budou tady. A já bych si dovolil argumentovat, že čím lépe se budeme snažit pochopit, kdo to teda vlastně přichází, tím možná nám to pomůže předcházet určitým problémům a nějakému napětí, ke kterému by potenciálně mohlo docházet. A teďka bych na druhou část předal slovo kolegyni. Já mám to můžu mačkat. Tak jak už tady bylo řečeno, tak já jsem byla společně s svýma kamarádama jak z antropologie, tak z různých jiných částí katedry pomáhat na hraničním přechodu srbsko-chorvatské hranici, hraničním přechodu Berkasovo-Babska. Byli jsme tam na konci října. A dneska teda nebudu mluvit o tom, jakým způsobem to tam vypadalo a jak to fungovalo, ale pokusím se nějakým způsobem právě přiblížit ty lidi, kteří tam chodili, nebo který jsem tam já viděla. Já bych chtěla, abyste jako vzali, nebo abyste věděli, že to je můj subjektivní pohled na věc, ale pokusím se ho nějak jako reprodukovat. Já si myslím, že největším problémem té uprchlické krize je dezinformovanost. A to jak nás, Evropanů, tak to těch lidí, kteří právě žijou v Africe nebo na Blízkém východě. Protože všichni tyto lidé mají o sobě navzájem úplně jako zkreslené představy. My jsme byli teda v tom Berkasovu, což je který je součást takzvané balkánské cesty, kterou tam můžete vidět těma modrýma šipkama. A to je teda cesta, kterou prochází migranti převážně z Blízkého východu. Viděli jsme tam i lidi z Afriky, jako třeba Somálce nebo Eritrejce,
ale převážně to byli lidi z Blízkého východu. Teď bych právě chtěla možná říct, že ten pohled, který nám nabízejí média, ten pohled na to, kdo je to vlastně ten migrant, je docela odlišný od toho, co jsem viděla potom ve skutečnosti. Média nám představují migranty jakožto muže, často jako teroristy nebo přinejmenším radikální islamisty, kteří mají naprosto odlišné hodnoty od nás jako Evropanů. A to, co jsem já viděla, tak rozhodně to nejsou jenom muži, kteří sem přicházejí. Byla jsem sama docela překvapená, kolik tam bylo žen a dětí. Bylo tam spoustu jako i batolat. Jako jeden z nejsilnějších zážitků byl, když jsme tam přebalovali 7denní miminko. A co mě možná překvapilo ještě víc, tak to bylo, že tam bylo strašně starých lidí a i postižených lidí. Byla tam třeba 105letá babička a pak jsme tam viděli dokonce i několik downů. Takže to jakoby spektrum těch lidí, co sem přicházejí, je strašně jako široký a je jako hrozný jako generalizovat, kdo ty lidi jako jsou. Je pravda teda, že občas jsme tam viděli jako větší skupiny mužů. Možná, že je výsledkem toho, že jdou hledat medonosné země, ale mně spíš přišlo, nebo z toho, co jsme tak jako pochytili od těch lidí, že ona ta cesta do té Evropy je poměrně drahá. Teď jsem si chtěla od kamaráda, který byl teď na Lesbosu, že jenom jako za člun, aby se dostal z Turecka na Lesbos, tak se platí $2000. Takže tu cestu si může dovolit jenom někdo. Takže často se stává to, že ty rodiny se složí třeba na jednoho člena a poskytnou mu peníze na tu cestu a on jakoby dojde do Evropy. Většinou je to teda muž, protože muž je silnější a má větší pravděpodobnost, že se dostane až jakoby na to místo určení. A hlavně potom, když už ta rodina má někoho v té zemi, kam chtějí dobudovat, tak je to potom pro ně snadnější získat azyl. No. Další obraz, který nám předkládají média, nebo aspoň z mého pohledu, je ten, že migranti jsou někdo, kdo je za námi jakoby mentálně a kulturně zaostalý. A já bych tady to jsou, jakože tam se dělo velmi často, že jakmile ty migranti přišli tam k těm našim stanům vojenským, který tam byly jako připravený, tak nehledali zásuvky, aby si mohli nabít chytrý telefony. A řekla bych, že chytrý telefon je taková jako vlastně nejdůležitější předmět, který dnešní novodobý migrant má. Protože v něm má mapy, ve kterých může hledat, kudy má jít, může si na internetu najít. Tam byly i stanice, kde byla free Wi-Fi. Může si tam najít jakoby aktuální informace o tom, co se děje, co s ním bude a tak dále. A taky mimo jiné používají ty telefony k tomu, že si s náma fotili selfiečka, který pak postovali na Facebook. Taky mě dost často překvapilo, jakoby, třeba jsem tam viděla rodinu, která byla jako hrozně nobl oblečená, ale v takovém jako sportovním oblečení a vypadala jako, že jdou na túru. Jakože některý ty lidi, to jsou opravdu, já si myslím, že je třeba říct, že jak je ta cesta drahá, takže prostě tu si ji může dovolit jenom někdo. A takže si ji převážně můžu dovolit střední a vyšší vrstvy z tého Blízkého východu. A takže tím pádem my jsme tam potkali kadeřníka, zubaře, manažera televize a dokonce jednou paní, která pracovala pro OSN a taky utíkala ze Sýrie. A taky asi je třeba říct, že Sýrie je vlastně jeden z nejliberálnějších, nebo byla, než tam začala válka, nejliberálnějších
zemí toho z Blízkého východu, že vlastně ty lidi, co sem putujou a ještě tím, že jakoby jsou z té střední třídy, tak předpokládám, že jsou jakoby víc open-minded, než třeba lidi v Saudské Arábii. Další věc důležitá je, že právě podívat se na ty motivace těch lidí, proč vlastně oni jakoby podnikají tu cestu. Mě se tam několikrát lidi ptali, jako kam mají vůbec jít, která země v Evropě je dobrá na žití, pro rodinu. A jakože vlastně ty lidi mnohdy ani netuší, kam vlastně jdou a co je vlastně čeká. Protože oni jsou jakoby nakrmení tou pohádkou od převážně těch převaděčů o té, jako, já tomu říkám takový evropský sen, že mají představu, že v té Evropě je jako hrozný blahobyt a bohatství a oni jim říkají, jako, jak ta cesta bude v pohodě a tak a oni se na ní jako tak naivně vydají a vlastně ani neví, kam jdou. Nechci jakoby generalizovat, samozřejmě určitě jsou tam lidi, který jakoby více čeká a jdou třeba, ačkoliv by třeba nemuseli z té svý země utéct, nebo by mohli zůstat v tom zachytném táboře třeba v Turecku nebo v Jordánsku, tak jdou, protože vidí tu vidinu jako lepšího zítřka, protože když si vezmete, když už 4 roky čekáte v záchytném táboře v Turecku na něco, až skončí válka a nic se furt neděje, tak mi přijde logický, že i ty lidi, kteří nejsou primárně v ohrožení života, se snaží jako jít za lepší. No a tím bych já nekolikám času. Už nám dáme. Ještě diskuze bude po tom dalším příspěvku, děkuji, ale nezapomeňte ten dotaz. No, takže já nechci tvrdit, že bychom měli otvírat náruče a zvát je sem, ale myslím si, že je důležité nestrácet ten lidský pohled na věc a nedělat z těch lidí čísla, ale uvědomit si, že jsou to lidi, kteří mají nějaké ambice, nějaké motivace a nějaké cíle životní a proto dělají to, co dělají. Děkuji oběma a předám slovo k poslednímu příspěvku a potom bych následovala diskuze, kde nezapomeňte vaše případné dotazy nebo podněty. Dobrý večer. Mým úkolem bylo, nebo je ještě představit za prvé, nebo já to ještě uvedu jinak, v kontextu migrace samozřejmě dneska se hodně často skloňuje islám a muslimové a řekl bych často i si oprávněně a nebo aspoň pochopitelně vzbuzuje imigrace muslimů obavy. Mým úkolem je především jako velmi obecně, protože času je málo, představit ten kontext, náboženský, kulturní kontext, ze kterého ti muslimové přicházejí a zároveň představit určitá rizika, která s tou muslimskou imigrací přece jen, přiznejme si to, jsou spojena. V první části se budu snažit jenom velmi stručně představit sice možná banální, věřím, že pro většinu z vás banální, ale přesto velmi pravdivou tezi, že islám není monolit a že muslimové nejsou jeden jak druhý. A v té druhé části teda potom zmíním některá ta související rizika, nebo rizika související s tou odlišnou náboženskou kulturní výbavou, se kterou ti migranti k nám přichází. K té první tezi, že islám není monolit a že muslimové jsou různí. Každý, kdo nabude nějaké zkušenosti s blízkovýchodními společnostmi nebo se společnostmi, kde převažuje ten islámský živel, muslimové jako takový, jistě zjistí, že muslimové se nechovají všichni stejně, neuvažují všichni stejně, že to, co představuje základ jejich víry, teda obecně především Korán, ale samozřejmě nějaké související další zdroje, že dokáží interpretovat velmi často odlišným způsobem. Také zjistí, že náboženství zpravidla ve většině těch zemí, to jistě platí, není tím hlavním, co určuje povahu té společenské reality, že pokud se chceme jaksi ptát o tom, jakým způsobem náboženství ovlivňuje život lidí, musíme to vždycky vidět
a analyzovat v nějakém kontextu, dát do úvahy zároveň nějaké hospodářské ukazatele, politickou situaci a podobně. Když bych měl tu různost, že muslimové, jejich smýšlení, jejich praktikování, jejich interpretace toho náboženství se může lišit v rámci jedné vesnice, v rámci jednoho města, v rámci státu samozřejmě. Když bych to měl, a pokud je to pro vás triviální, omlouvám se, ale uvést na jednom příkladu, zmínil bych to zahalování, které přece jenom všichni znáte, že muslimské ženy se nějakým způsobem zahalují. Korán samozřejmě požaduje cudnost ve vystupování ženy. Kdyby islám měl tu moc, měl tu sílu, jak někdy to na nás tak se snaží v tom veřejném prostě média a někteří lidé se nás snaží přesvědčit o tom, že islám je něčím, co nutí muslimy, lidi myslet a chovat se stejným způsobem. Kdyby to tak bylo, kdyby islám jako náboženství měl tu moc, jak vysvětlit potom fakt, že to zahalování se liší země od země. Některé zemi ženy chodí nezahalené, v jiné zahalené do hidžábu, v jiné zemi do burky. Chci tím jenom ilustrovat ten fakt, že islám jako náboženství je vždycky v nějaké interakci s tou obecnější kulturou v tom prostředí a že záleží na té kultuře, na určitém nějakém etnickém základě, kulturním, ekonomickém, obecně společenském, jakým způsobem se ten, který náboženský koncept, ten, který náboženský požadavek vlastně vyloží a jakým způsobem se uplatňuje. Také ne všechno, co bývá samotnými muslimy deklarováno, jakože je islámské, že stojí na islámských zdrojích, ne všechno, když se na to pak podíváte zblízka, má skutečnou oporu v těch náboženských zdrojích. Jeden zase jenom příklad za všechny. Paštunové v Afghánistánu vám budou tvrdit, že oni ty normy, kterými oni se řídí ve svém životě, jsou skrz islámské. Přitom často jde vlastně o pozůstatek jejich nějakého kmenového zvykového práva. Jeden příklad, v Koránu se zcela explicitně píše o tom, že žena, když vstupuje do manželství, že má být obvinění, že má dostat věnu, takhle mahr, což je určitý obnos, který je pouze její, v případě, že se jí muž třeba zřekne, tak aby nezůstala jaksi bez prostředků. V tom paštském prostředí je to naopak, tam se to věno požaduje od rodiny té ženy. Paštunové vám nicméně budou říkat, že toto je islám, toto je islámská norma. Takových příkladů pochopitelně by byla celá řada. Muslimové jsou různého smýšlení. Muslimové obecně samozřejmě jsou, dá se říct, poměrně dost konzervativní. Nicméně máte tu na jedné straně typ, řekněme, velmi tradicionalistického pohledu na věc, velmi tradicionalistického výkladu Koránu a náboženských zdrojů, kdy se Korán čte doslovně prorokova tradice, tedy to, co prorok řekl, ukázal, že je správné a tak dále, to se dodržuje bez nějaké větší reflexe. To je to, co znáte, já to samozřejmě zjednodušuju, to, co znáte pod pojmem vahábismus, případně salafia. Máte tendence řekněme reformistické, kdy řada muslimů si uvědomuje, že zjevení, tak jak bylo jaksi zachyceno v tom 7. století, úplně nepostačuje na odpovědi, které souvisejí se společenskou změnou v rámci moderní doby a že tedy je třeba ty verše nějakým způsobem třeba jako nově aktualizovaně interpretovat. Máte mezi muslimy liberály, kteří se na jednu stranu nezříkají svého nějakého dědictví a své víry jako takové, myslím kulturního dědictví, ale přesto tíhnou k tomu, co je nám možná bližší, to znamená k určitému individualismu, k tomu, že přiznají jaksi svobodu výběru, svobodu rozhodování, svobodu volby, svobodu projevu a podobně. Máte muslimy, kteří jsou, to bychom si všichni představovali určitě, že jo, v tom ideálním případě, že by byli všichni sekularisty, to znamená, že by tu víru se snažili jaksi odsunout především z toho politického diskurzu, z nějakého toho veřejného prostoru a nechávají si vlastně tu víru jaksi pouze pro soukromou nějakou rovinu. Pak máte třeba mystický islám, který ne vždycky, určitě ne, ale ve většině případů bývá jaksi velmi apolitický.
Já se to vždycky snažím tu jakousi různost, a dovolte mi to i teď prezentovat na jedné takové mé zkušenosti, když jsem před lety studoval v Sýrii, v těch šťastnějších letech ještě, tak jsem tam měl 3 kamarády, nerozlučná trojka kamarádů, Tárik, Nur a Salám. Tárik velmi, Salám je samozřejmě arabské slovo pro mír, velmi krásné, vznešené arabské jméno. Tárik velice zbožný muslim, 5krát denně v mešitě, v pátek v mešitě, ještě si přidával k dodatečné modlitbě a podobně. Nur ten chodil do mešity pouze v pátek, protože, co by řekli sousedí, kdyby na společnou páteční modlitbu nedorazil, že jo. A Salám, ten, když jsem se optal na jeho vztah k víře, tak to podal následujícím způsobem. No víš, Tomáš, tak můj otec v 70. letech studoval v Moskvě a tam mu soudruzi vysvětlili, že Bůh není. A proč to říkám? Tyhle různé typy, jak si muslimů, to znamená, lidi můžou mít různý vztah k víře, jo? Můžou to politizovat, můžou si ho nechávat pro sebe, můžou to hodně změšňovat. Tohle jsou typy lidí, kteří k nám přichází. Koexistovali velice dobře, jeden bez druhého ani rád. Já se posunu teď k těm rizikům, protože naprostá většina muslimů si nepředstavují podle mého názoru nějaké jako bezpečnostní riziko a ani nějaké zvláštní riziko z hlediska toho, co nazýváme integrací. Nicméně jsou tu jisté aspekty, které dohromady se zdají ohrožovat tu stabilitu těch našich společností a předesílám, že často tím, že my neuneseme vlastně ten vstup toho jiného a začneme vlastně my sami rozrušovat ty hodnoty, na kterých si tvrdíme, že stojí ty naše společnosti. Ta rizika, to není něco, co bych si teď vymyslel, zkušenost ze západních zemí Evropy hovoří celkem jasně, prostě existuje řada studií, které vytváří tato rizika. Já budu hovořit o 3 hlavních, přičemž samozřejmě jsou vzájemně ta rizika propojená. Islám je univerzalistické misijní náboženství. Hned dodám, klasické islámské právo, které pro řadu muslimů, právě protože muslimové jsou poměrně dost konzervativní, klasické islámské právo, které vzniklo v těch prvních staletích islámu, nepočítá s podřízením muslimů nemuslimů. Znova říkám, pro řadu muslimů to nemusí vůbec hrát roli, takovýhle pohled na věc. Nicméně z teologického hlediska a i z hlediska islámského práva je to celkem jasný daný fakt. Ono je to dáno samozřejmě i tím, že islám podle tradice, nebo i fakticky, že přišel jako poslední z těch velkých monoteismů, ale podle tradice je tu proto, aby napravil ta předchozí selhání těch křesťanů a židů na jakési nápravné zjevení. A řada muslimů samozřejmě toto má velmi dobře zažito, že oni jsou tu proto, aby si tomu světu ukázali tu správnou cestu. Jo, jak si ukazujeme ten prápor toho správného životního způsobu. V teologickém diskurzu tedy jsou muslimové nadřazení nevěřící. Tohle by nás děsit nemělo, jo? To je něco úplně standardního, bych řekl, standardní výbava každého muslima, to se týká spásy, to se týká určité jako role toho muslima ve světě. Nicméně samozřejmě problém to může být v okamžiku, kdy se tohle začne politizovat nějakým způsobem. Jo? Dokud to zůstává v té rovině teologické debaty, problém v tom samozřejmě není a většinou to tak samozřejmě zůstává. Druhý takový rys nebo efekt možná bychom mohli zmínit v úvozovkách ghettoizaci muslimů. To je samozřejmě něco, co je obecně platné pro migraci. Lidé z těch zdrojů... Lidé samozřejmě, kteří přichází do těch hostitelských společností, neznají to prostředí, neznají jazyk a tak dále, tak samozřejmě kývnou k tomu, že vytváří ta společenství více či méně potom v realitě, v sociální realitě izolované jednotky. V takto
izolovaných, více či méně izolovaných jednotkách dojde k tomu, nebo dochází k tomu, že byť třeba, když přicházeli ti muslimové, tak původně byli, řekněme, muslimové kulturní, to znamená, že to pro ně ten islám, to náboženství představovalo jakési kulturní dědictví, oni se k tomu hlásili celkem přirozeně, ale třeba ani nebyli nějak zvlášť jaksi praktikující nebo jaksi věřící, tak ten islám se v tom novém prostředí může a někdy opravdu stává prostě takovým jako často jediným záchytným bodem. Jo? Je to něco, co poskytuje té komunitě jakési zakotvení. Tady jenom co říkal Lukáš, že ty lidi na té cestě se vrací k těm evolučně starším strategiím, to znamená, že třeba opouštějí ty kulturní rámce, to je pravda. Na jedné z předchozích besed jsem slyšel takový od vašich kolegů, co byly taky babské, že dělali takový pokus, že tam postavili stoličku někde do toho toku těch lidí, nebo někde, když se ty lidi sdružili, a na tu stoličku postavili Korán. A prý se, aspoň tomu dotyčnému, co to vyprávěl, stalo jedinkrát, nebo viděl jedinkrát, že by nějaký uprchlík ten Korán vzal do ruky. A to bylo v situaci, kdy ho dal jenom pryč, aby si tam mohla sednout nějaká těhotná žena. Samozřejmě na té cestě, to náboženství, když vám jde o přežití, není tak podstatné. Nicméně v tom prostředí novém, když se usadíte, se naopak může stát vlastně naprosto zásadním výrazem prostě vaší nějaké identity, vaší sounáležitosti s určitým vaším vámi kulturně blízkým okolím. Tyto komunity nebo tato společenství představují někdy živnou půdu pro to, co nazýváme radikalizaci. Ta radikalizace, to znamená přihlášení se k nějaké třeba globální ideologii, která čerpá z islámu. To může být často, a často to také je, výraz vlastně pocitu odmítnutí ze strany té majoritní společnosti, kdy vy, a tedy celkem objektivně, někdy jste tou majoritou diskriminováni na trhu práce, a tak podobně. Prostě odmítnutí ze strany majority, které bývá faktem k této radikalizaci, může přispívat. Poslední bod, já už se to pokusím nějak popohnat, co jaksi příliš tomu poklidnému soužití muslimského společenství s tou majoritní společností nepřispívá, je obecně jedna taková velmi, zvlášť v posledních dekádách, jaksi populární koncepce, populární přístup v rámci islámu, a to je ten slavný islamismus. Ono to není nic nového, to je prostě teze, že islám jako náboženství a politika mají být dvě propojené domény. To je velmi tradiční pohled na věc. Nicméně z jistých důvodů v posledních dekádách je velmi populární. A samozřejmě proponenti této teze bývají velmi jaksi málo integrovatelní. Protože z logiky věci vlastně vystupují proti demokratickému řádu. Protože v demokratickém státním zřízení lidé jsou tvůrci legislativy, což v jejich pojetí naprosto je jaksi liché a špatné, protože jediným oprávněným tvůrcem norem, podle kterých se má řídit společnost, jsou muslimové. Ne, je Bůh, poslední věc, už to bude. Aby to nevyznělo samozřejmě, že co muslim, to islamista a to zdroj problémů, jenom bych citoval, nebo ne citoval, ale upozornil bych na fakt, že byť se vám to možná nemusí zdát, nebo může se vám to zdát překvapivé, napříč muslimským světem existuje poměrně velká podpora demokratickým institucím a i hodnotám. Existují studie, jedna třeba, která vznikla v roce 2006 na americké Tahirské univerzitě, dokladuje, že vyjma několika málo států, nepřekvapí vás, že tam figuruje Saudská Arábie, Spojené arabské emiráty, Omán, Mauritánie, ještě nějaká další země, tak většinou lidé skutečně přejí demokratické transformaci. Zároveň ovšem to je třeba dodat, tu samou chvíli rozhodně neopouštějí náboženství jako takové a říkají, ten islám jako určitý zdroj etiky, morálky, určitého, jako jakýsi garant určitého společenského řádu tam musí být přítomen. Navíc už čas nemám. Třeba to bude mít šanci rozvést.
příspěvek a otevírám diskuzi. Zeptal bych se na tuhle věc. Nyní teda ti hledači medu, jak jste říkal, směřují z velké části do Německa. Co se stane, až teda ty pilné německé včelky přestanou produkovat tolik medu, aby všechny ty sběrače a hledače medu uspokojili a budou jim schopni nabídnout jenom tu flákotu nebo ten oříšek? Kam se vydají dál ti hledači medu? No tak z logiky věci, tak jak jsem to prezentoval, tak logicky půjdou za tím dalším nejhodnotnějším zdrojem, to znamená tím zdrojem masa. Jo? A podle toho, kde bude umístěn, tak tam pravděpodobně ty migrační proudy budou mířit a postupně tím, jak se to bude naplňovat, tak já bych očekával, že dojde až na ty hvízy. No. Akorát, že problém je, že ta migrační vlna bude mít pravděpodobně nějakou kapacitu, nějakou únosnost lidí. A otázka je, kolik to ve společnosti bude a kde se to zastaví. Jestli to k těm hvízám vůbec může technicky dojít. A to už není otázka pro mě, protože já nejsem demograf. Já vám neřeknu, kolik lidí může ze Sýrie a z Blízkého východu odmigrovat a kolik lidí se může přemigrovat do Evropy a tak dále. Ale z logiky toho, co jsem prezentoval já, tak samozřejmě vidím, že jakoby v době krize ten oportunismus stoupá na významu a trošku odstupují ty jiné kulturní, řekněme, strategie rozhodování a na tom to asi bude stavět. A nebylo by pro ně lepší, kdyby teda, když mají tak rádi med, se naučili chovat včely a ten med si sami produkovat? Tak na to je těžká odpověď. No. A když je někde válka, tak tam asi bude těžko stavět. No. Tak já to asi dokážu nějak takový odpovědět. A další dotaz, prosím. Já jsem chtěl stručně Lavičkový, ta žila mezi běženci, viděl, o čem mluví a zajímá mě, zeptal jste se nějakého syrského mladého muže, proč utíká ze své země, ze své vlasti, proč nebojuje, proč nechá bojovat Evropany nebo Američany za svůj svobodný. Nemám to teda přímo od nějakého syrského mladého muže, který jdeme na útěku, a nemám to od kluka, který teď už 4 měsíce žije v Praze. A ono není za koho bojovat v té Sýrii. Tam je to tak rozdrobený a jsou tam taky jako různé skupiny, které chtějí jako různé věci, že oni nemají jakoby ke komu se přidat. To se není obyvatelstvo. Takže asi prostě utíkají. Já se Hendriková, pracuji tady v knihovně. Já se přiznám, že mě trošku náplně tady toho semináře překvapila, protože jsem měla pocit, že spíš odpovíte právě ty otázky, které nás zajímají nejvíc, protože jste z katedry blízkovýchodních studií, takže mě by zajímalo právě ta aktuální situace na místě, jak to tam vlastně vypadá, jaké jsou tam ty jednotlivé směry, které proti sobě jsou. V podstatě jsem si chtěla udělat sama sobě vnitřní jasnost v těchto záležitostech. A tady mám pocit, že jste šli tam, co jsme se učili my ve škole už před 30 a více lety, ale to, co prostě je aktuální a kde bychom si chtěli udělat jasno, to tady vlastně nezaznělo. To všechno ostatní už vlastně víme. Pardon, ještě otázka směřuje teda na tom na situaci v Sýrii, takže jestli to někdo chce ujmout. No to je na celý seminář, protože to neodpovíte dvěma větnama. Právě neodpovídal na otázku toho, co se děje v Sýrii. Ta otázka musí být komplexnější. No, protože za chvilku se podmínky světového dění mohou proměnit a ty vlny budou odjinut. Zkrátka dobře, ten seminář byl koncipován tak, aby zodpověděl, co se děje v Sýrii, ale kladl si otázky daleko širší, které nesouvisí pouze s tím, co se děje v Sýrii, ale co se děje obecně na úrovni pohybu lidí z jednoho místa na druhé a na moment, který přichází s tím, že se lidé zastavují, respektive, že se jim staví hranice do toho jejich pohybu. Tak jsem aspoň já pochopil ten seminář, takže to je jenom na odpověď a tomu dění v Sýrii. Já se na to pokusím velmi stručně odpovědět. Ta situace je katastrofální, strašně složitá. Proč teď v posledním půlroce a roce začalo tolik Syřanů odcházet ze Sýrie? Tím hlavním důvodem je fakt, že zatímco ještě třeba před 2-3 lety
se upínali k jakési naději, že se najde nějaké řešení, že třeba padne režim Bašára Asada, nebo že to prostě skončí nějakým vůbec řešením, tak tu naději ztratil. V Sýrii máme na jedné straně režim Bašára Asada, který bojuje o holé přežití a o perspektivu pro tu alavitskou menšinu, která dlouhodobě je u moci a v okamžiku, kdyby tu moc ztratila, tak by došlo na velmi ošklivé vyřizování účtu. Tím nechci nějak ospravedlňovat to, jak se chová té opozici ten režim. Na straně druhé tu máte něco, co bych se bál nazvat sekulární opozicí, ale přesto jaksi opozicí, která se ustavila nebo vznikala od začátku roku 2011 v souvislosti s tím arabským jarem v Sýrii, která ale nemá tu, řekněme, ten náboženský étos tak vyhraněný. Ta je v hluboké defenzivě, zvlášť teď, když se na scénu ještě dostala Ruská federace, jo, která samozřejmě to je další moment, kdy té opozici dochází, že prostě zřejmě tu válku v Sýrii nevyhrajou. A do toho tam je řada, ať už z vnitřních syrských zdrojů nebo externích uskupení, která jsou velmi vypjatě náboženská. Není to jenom ten islámský stát, který reprezentuje podle mého to nejhorší, co vůbec jako islám může nabídnout, ale jemu podobných skupin je tam celá řada, bojují nejen proti režimu, ale právě třeba i proti té opozici. Lidé, zvlášť v severní Sýrii, v okolí Alepa, nemají co jíst. Tady už zaznělo, že krom toho, že jim neustále padá nějaký svinstvo na hlavu. No. Nemají co jíst. Tady už zaznělo, že odchází zejména ti, co na to mají, to je pravda. Jo, prostě ty lidé z té střední třídy dělají to velmi bolestné, protože to není tak, že oni by se už nemohli dočkat, až jako opustí tu svoji zemi. Ale udělají to bolestné rozhodnutí a zvolí v podstatě v danou chvíli jedinou možnost, jak přežít, jak zachránit sebe, případně svoje rodiny a odejdou z té Sýrie. Protože kdyby často, neříkám, že ve všech případech, ale kdyby měli jasno v tom, za koho bojovat a že to pomůže, tak by to udělali. Ale oni takovou věci vidí nebo takovou vůbec nevidí. Já mám otázku, nemáte pochyby o integračním riziku, teda potenciálu těch cizinců integrace, ale ve Skandinávii je to veliký problém, mají stejný problém s getoizací, ne teda jako v Bruselu nebo ve Francii, ale třeba Skandinávie nabízí mnohem slabší med než kancléřka Merkelová. A přesto spíš chtějí teda do Německa. Z Orkusu, já nemám to číslo, bylo to teď v hospodářských novinách velký počet mladých lidí. A není to jenom druhá generace, odchází do islámského státu. A nedávno Petra Procházková zpochybnila velice ten integrační potenciál Afgánců a hlavně proto, že ty lidi se nechtějí rozptylovat, to není součástí kultury. A ti, co jsou přestěhovaní na sever Norska nebo na sever Švédska, tak se vždycky vrací ke svým bratrancům do Stockholmu, do nějaký marginální čtvrty. Takže to je trochu nerealistický, ta vaše představa. Protože jsou tam samozřejmě kurdská komunita prokazuje dostavění intelektuálů nebo mezi emigranty, ale to jsou malý čísla. Ne, já jsem, jestli jsem vyvolal dojem, že se jako neobávám té vlny, ať už muslimských nebo jiných migrantů, tak jsem vytvořil ten dojem nechtěně. Jo? Já jsem právě schválně hovořil o určitých rizicích, která spatřuji v té imigraci. Zvlášť v okamžiku, kdy ta vlna je tak vysoká. Prostě ty společnosti mají nějakou absorpční schopnost a přesně ta zkušenost tak hovoří, že ti lidé skutečně vytváří jakési vyloučené někdy až lokality, protože třeba to, co jsem říkal, že oni se přihlašují k té islámské identitě, nechci říct úplně z nouze, ale prostě je to určitá reakce na ten pobyt v tom hostitelském prostředí. To samozřejmě posiluje vědomí odlišnosti. Vědomí prostě určité možná výlučnosti. A
Ta integrace samozřejmě, teda takhle, záleží se, co si pod tím budeme představovat. Právě co to je úspěšná integrace. Pokud si integraci vymezíme tak, že to je stav, kdy ten člověk se chápe a cítí, že je platnou součástí té společnosti, pokud cítí určitou nějakou důstojnost, necítí se diskriminován a tak podobně, souhlasí vlastně s tím svým pobytem v té společnosti, pak navzdory těm rizikům, která tady zmiňujeme, úspěšné příklady takové integrace existují a není jich málo. Důvody toho, proč se radikalizují někteří lidé z těch, řekněme, druhých, třetích generací, to už je zase jako na samostatný rozbor, ale integrace toho druhu, tak jak jsem ji teď vymezil, tady zcela jistě je. Ale já jako nechci působit jako naivní hájce té integrace. Ale to je to nejdůležitější, že integraci, jak to přijmutí, jak se to povede. Samozřejmě, protože pokud se to nepovede, tak z toho pocitu ohrožení na straně majority může vzejít, nakonec jsme toho svědky už i u nás, různé nepěkné společenské tendence, poškodící. Ale rozhodně jsem chtěl vyvolat dojem, že s migrací nejsou spojená žádná rizika. Děkuji za odpověď. Další dotaz? Taky profesor Nadaná, máte mikrofon. Já bych se chtěl zeptat, média občas vykazují to, že takové bohaté, stabilní státy, byť třeba autokratické v tom regionu, Blízkého východu nebo Středního východu, jak si nevezmu jediného migranta. A je to prezentováno, že oni jsou bohaté a oni to nenabídnou, být jsou kulturně velice blízcí. Moje otázka zní, je to proto, že tam ti migranti vlastně vůbec nechtějí kvůli tomu řízení, anebo je to proto, že ty hranice jsou zavřené a ty, ať už Emiráty, Kuwait nebo Saudská Arábie vůbec jakoby nechce do toho vstupovat, protože si nechce ten svůj systém. Ty společnosti jsou kulturně velmi homogenní a ty vlády jsou si toho vědomy, že to je velká hodnota. A já jako úplně bojím se odpovědět nějak kategoricky, ale určitě existuje velká neochota na straně těch zemí přijímat ty migranty. Ale ono je to jako i z druhé strany, když si dobře, možná mají ti muslimové na Blízkém východě, ti potenciální a potom reální migranti zkreslené představy o té Evropě, což mají, to je jasné. Ale jedno je jim jasné, že z hlediska nějakých osobních svobod jim ta Evropa nabídne daleko víc, jo, než nějaká Saudská Arábie. Jo. To souvisí zase s tou diverzitou, o které jsem mluvil, soudný Syřan toho, který není zrovna členem nějakého islámského státu a podobně, tak v životní nějaké realitě v Saudské Arábii nebude spatřovat ideál, ke kterému by se chtělo přihlásit. No, ale jako data už bylo nějaký nevysypu, to se obomá. Děkuji. Další dotaz, prosím. Můžu mít taky dotaz, nejsem si úplně jistý, jestli můžete přímo na to, ale v podstatě vy jste tady, a teďka to je asi na Terezu Lakočkovou, vy jste tady zmiňovala 2000 za člun z Turecka na Lesbos, jestli si pamatuju dobře. V podstatě se tak dostáváme na úroveň ekonomiky. Jo. Jestli máte nějaké čísla, které nám asi tak možná i přiblížily, co to znamená 2000. Jo, protože pro nás $2000 je to částka, která sice nevím, to je jako na zemi, ale myslím si, že je to něco, co si dovedeme představit za nějaký zájezd na hory skoro. Jo. Takže v podstatě asi tak, jestli máte ty čísla, které tam je, a jestli jste tam pozorovali například i to, že i v těch táborech probíhala nějaká ekonomická směna, jakým způsobem tam třeba se obchodovalo s mobily, s připojením a podobně, protože podle mě to je poměrně rozsáhlý systém toho vůbec jako celého, jako je to vlastně je to podnikání. Ta migrace sama o sobě je podnikání v podstatě možná. Je to tak, já si myslím, že migrace je podnikání a že jako se souvisí s ekonomikou. Ale já teda nevím přesný čísla, kolik za co kde platí. Jenom vím právě teďka, že za ten člun z Turecka na Lesbos se to pohybuje kolem $2000. A je to vlastně člun
Je to prostě člun nafukovací s motůrkem a ty lidi tomu ještě dostanou teda jako záchrannou vestu, ale říkal ten kamarád právě, co byl na Lesbosu, že někdy ty vesty jako dělají z falešných materiálů, který dokonce se potopí, když se jako člověk topí, takže jako neplatí že za žádný jako super služby. A vím, že i v tom Srbsku fungovalo to, že platit jako taxikářům za to, aby je vzali od někud někam. Ty autobusy, co je vozí v různých zemích, tak v některých zemích jako jsou zadarmo, v některých zemích se platí třeba 30 € za to, aby je převezli. Já nevím, v Makedonii myslím, že se platí za autobus, ale jakoby žádný další číslo nevím. Já nevím, jestli kolegové, co tam se mnou byli, sedí. Já jenom právě taky kolega, který byl na Lesbu, ten tam byl vlastně nedávno a my předtím, když jsme byli na tom přechodu Babská-Berkasovo, tak tam jakoby už hodně málo lidí bylo nějakým způsobem při finančních prostředcích a velice se jim ulevilo, když se dozvěděli, že za chorvatský autobusy nemusí platit. A naproti tomu právě kolega na Lesbu říkal, že většina lidí peníze měla a byla schopná si zaplatit jídlo a tak dále. To znamená, že zároveň ještě jakoby, co jsem měl informace, byli jsme, myslím, před 14 dněma, to byl seminář taky jakoby o migraci a byla tam paní novinářka, která se dlouhou dobu pohybovala na severu Sýrie, v tom syrském Kurdistánu a ta říkala, že jakoby lidi, kteří se připravují na tu cestu, tak tam jakoby většinou prodávají všechno, co můžou nějakým způsobem zpeněžit. A aby vůbec jakoby měli prostředky na cestu a potom z toho jakoby těch jednotlivých zastavení si jakoby skládám, že vlastně za tu cestu oni jsou schopní veškeré svoje finanční prostředky vyčerpat, už jsou jakoby vysoké. Takže přesný čísla, taky kolik si berou sebou, kolik utratí, vám říct nemůžu, ale myslím si, že když jakoby se jim podaří prodat dům a auto, pokud ho mají, takže i přesto prostě jim to na tu cestu stačí tak akorát. To je můj jakoby dojem. Jestli se budou chtít někdy vracet, nebo jak to potom mluví historie, kdyby se ten konflikt uzavřel. Já nevím, nebo zapomněl. Že ne? Já v prvé řadě, to, že jsem nějak se snažil akci zorganizovat, bych řekl, že se mě nedělá úplně odborníka na migraci, to bych ani nechtěl prezentovat, ale to, co jsem třeba zachytil, podobně asi jako mohli ostatní lidi, kteří sledují třeba nějakou odbornou literaturu, je, že v některých zemích se to začíná obracet. Nevím, myslím, že kolega Kohout by možná si řekl, že třeba v současnosti existuje třeba odliv některých Mexičanů, kteří se vrací zpátky do Mexika, kteří byli třeba ve Spojených státech. To znamená, jako určitě jsou trendy, že v rámci migrace existuje nějaký zpětný tok. Jo? Asi bychom, možná Pavel k tomu ještě něco řekne, nebo No, asi lepší to nebude, jenom bych opravdu stavba, ukazuje se, že stavba zdí na území mezi Mexikem a Spojenými státy americkými ve skutečnosti nepřináší takovou bariéru jako ekonomická situace v Americe. Pokud tedy není možné najít práci, tak lidé se samozřejmě vracejí. Pokud ovšem máte hranice zavřené, tak není kam se vrátit a zůstávat na tom území. Doplnil bych i to, že pokud se Francouzi, když se mluvil o té francouzské zkušenosti, pokoušeli vracet migranty ze severní Afriky zpátky domů a snažili se jim platit v 70. letech nějaké peníze za to, že se vrátí, tak vlastně odcházeli ti, kteří v té době už byli považováni za dobře integrovatelné, a to byli Španělé a Portugalci. Jo, takže ve skutečnosti zatímco v 50. letech Španělé a Portugalci byli považováni za ty nebezpečné, dokonce ve 30. letech v souvislosti s občanskou válkou ve Španělsku je francouzská armáda, ty Španělé střílela na hranicích, aby nemohli jakoby překračovat tu hranici do Francie, tak už v letech 70. to byli vlastně lidé, kteří měli být součástí Evropské unie, tak tady zůstaňte, ale odcházejte vy ze severní Afriky a to se nepodařilo. Za 10 000 těch franků, které v těch 70. letech, co byly obrovské peníze, mohli odejít, tak to odmítali, protože zkrátka dobře chtěli zůstat. Nicméně, a chci na to navázat, samozřejmě existuje i fenomén hledání kořenů. Jakmile ti jedinci, kteří se narodí do nějaké kultury, vyrůstají tam a cítí si být jaksi vyvrženi, tak chodí například do mešit, kde jim místní duchovní radí, jakým způsobem se mají do té kultury integrovat, jakým způsobem ve skutečnosti mají nakládat s tím svým okolím, jak se mají tedy chovat. Oni ty informace samozřejmě využívají
poznávají svoji kulturu a mají tendence se vracet zpátky do těch zemí, kde mohou nacházet lepší podmínky. Ale já bych chtěl říct tady tomu fenoménu jednu další zásadní věc. Když Japonci migrovali zpět z Brazílie, kam odcházeli v průběhu přelomu 19. a 20. století a pak se vraceli v 80. letech zpátky do Japonska, tak přestože fyzicky jsou stejní, tak tou japonskou kultury byli odvrhováni, protože vyrůstali v té kultuře brazilské. No, takže tady vidíme, že i ta fyzická podobnost vlastně může být úplně zcela odvrhnutá, protože ty kulturní vzorce a ta socializace každého jedince v jiné kultuře může vlastně přispět k tomu, že doma jsou pak zpátky odvrhovaní. Že ty lidé jsou ve skutečnosti potom odkázáni k nějakému pohybu a jestli se vrací nebo ne, není otázka podstatná. Důležité je, za jakých podmínek mají zase chuť se dívat či nikoliv. Já nevím, jestli to můžu doplnit, já patřím nějak jsem tady do toho týmu, který se zúčastnil toho výjezdu a slyšela jsem na otázku tam úplně pár směšných pofrků, tak jenom jako opravdu ze zkušenosti ty lidi v kontaktu projevují lítost nad tím, že museli opustit svoje domovy, svoji zemi, své rodiny a spousta jich explicitně řekli, že je to opravdu na dobu přechodnou a že doufají, že se situace zlepší a že se budou moct navrátit a pokračovat v svém životě, který vlastně dokud nezačala válka, tak to bylo to nejlepší, co bylo. Takže... Já jenom ještě k tomu právě jednu poznámku. Já třeba osobně jim to naprosto věřím, ale zkušenost spíš hovoří tak, že byť oni tomu sami v momentě toho pohybu věří, tak když si potom, jak si jako lidé spočítají, co jim skýtá ten návrat do té země, která ještě dlouho nebude nabízet to, co ta hostitelská země, tak se z té představy návratu stane mýtus o návratu. To se prostě stalo u těch muslimských komunit ve Francii, v Německu, jo, ty desetitisíce, nakonec 100 000 lidí, co tam šli za výdělkem jako ekonomičtí migranti v 60. 70. letech, tak si slibujou do dneška, už to možná ztratila, ale příští rok dál se vrátíme do minimum lidí. Tím nechci říct, že zpochybňuji to, co říkají oni, protože ono je to samozřejmě bolí. Jo. Ale pak převáží, prostě oni se nějak adaptují a zjistí, že to ekonomicky třeba není úplně jako marný. Já myslím, že právě ukázat, že sebe reflektují ty situace a že to není jako zlaté. Jasně. Děkuju. Já bych si chtěl zeptat pana Křížka a pana Sosny, jaký si myslíš, že v tuto chvíli je úloha akademické obce, protože je tady proběhla krásná akademická debata, ale na můj vkus příliš akademická. Myslím si, že v podstatě je dobré dělat takový opozici tomu populistickému mediálnímu názoru, udělat ten akademický, ale myslím si, že úlohou by mělo být formulovat jasný závěry, jasný doporučení. Jo, a to já v tu chvíli vlastně postrádám. Jestli můžu začít. Já myslím, že to, co vlastně přišlo s tou migrací, tak ukázalo se, že nás to zastihlo v podstatě všechny nepřipravené. To nejenom, že nebyla připravená vláda, nejenom, že nebyly připravené nějaké zařízení toho, jak to má vlastně všechno fungovat, ale samozřejmě, jako bohužel, si myslím, že byla nepřipravená i ta akademická sféra. A jako myslím si, že část té kritiky určitě může padat i do tohohle světa, že si myslím, že jsme měli vůbec čem reagovat být. To, že třeba teďka z toho nevycházejí nějaké jednoznačné závěry, se obávám, že tím, že prostě jako zřejmě jsme nebyli schopni v tomhle časovém rámci k těm jasným závěrům dospět. A já se obávám, že to ještě bude trvat nějakou dobu. A mimochodem, jestli ten cyklus nějak bude pokračovat, dneska to bylo, řekněme, relativně jednostranné v tom smyslu, že se tady objevovali lidi převážně ze starých společenských věd, případně kolega Friedel měl nějaký jako biologický vstup, ale jestli pan ředitel ještě bude nějak pokračovat, tak je možné, že se tady objeví lidi třeba ze sféry, já nevím, ekonomie, někdo, řekněme, třeba možná, bylo těžko říct. A potom, jako myslím si, že ten nějaký jako konsenzus si myslím, že potom bude potřeba tvořit z těch různých, jako z té skládanky. To, co já ale považuji za docela důležité, je, že třeba i ty názory, řekněme, z tohohle typu, prostě nějakých možná varování nebo
naznačení nějaké perspektivy, já mám pocit, že je důležité, aby taky zazněly. Co z toho potom bude ve finále, to je asi taky záležitost ještě vyjednávání akademického světa s tím třeba politickým a otázka, jestli vůbec má někdo tomuhle naslouchat. To byl trošku kancel na Míře, než tam se zformulujete závěry teď. Myslím si, že obecně akademická půda stojí zbytečně mimo praktický život. Nám se hrozně těžko konkuruje politiku, protože politici chtějí tak nějakou trojčlenku, prostě nějaký jako rychlý vzoreček, jako, který nabídnou těm voličům. My jsme ne tak jako oblíbenými partnery, protože ty věci obvykle hrozně komplikují. My říkáme, ono to není černobílý, jo? Podívejte se tady, to musíte dát do nějakého kontextu. My jsme o tom přesvědčeni, ono to dává perfektní smysl, jo? Prostě muslim není každý stejný. Jo? Kdybyste chtěl nějaký závěr ode mě jako tomu dnešku, já bych řekl, a bude to samozřejmě strašně obecný zase, jo? Vidíme problém, ta migrace tu je. Rozhodně nám nepomůže, když budeme říkat, my to nechceme. Poučme se z historie, poučme se z toho, jak tu integraci, jak se dařilo nebo nedařilo dělat ve Francii, v Německu, pokud je teda jenom o ty muslimy. Rozhodně se neříďme emocemi, nebo aspoň ne primárně. Zkusme vydefinovat jasné nějaké nástroje, které pokud možno, co nejméně otupí ta rizika. O některých jsem tady mluvil, jako jsou relevantní všechny ta rizika. A pak uvidíme, jak se to vyvine. My ty migranty nemůžeme střílet někde na hranici, protože kdybychom to začali dělat, tak jako, co by tady z nás zbylo, že z téhle společnosti západní. Zároveň, když byste třeba chtěl nějaké konkrétní doporučení, ani bychom je neměli nějak přehnaně vítat, protože tím jenom posilujeme jaksi tu jejich jakousi naivní, velmi často naivní představu, že vstupují do toho ráje na zemi. Čím větší bude ta deziluze, tím horší prostě bude ta odezva. Prostě s rozumem hledat nástroje, kterými se ta migrace dá zvládnout. Ono to není jenom negativní, že jo, vždyť dokud bude v České republice průměr dítěte na ženu 1,4 nebo 1,5, tak přiznejme si to, ty ruce do těch fabrik taky budeme potřebovat. Jo. Ale pokusme se, to je můj velmi obecný, takový vlastně politický závěr, jo, s rozumem prostě hledat konkrétní nástroje, jak eliminovat rizika. Já se omlouvám, já bych do toho ještě skočil na takovou diskuse, ale my jsme vlastně minulý týden organizovali týden diverzity, kde jsme si kladli právě podobnou otázku, kterou jste tady trochu nastolil. A já si myslím, že chybí hlubší reflexe v české společnosti o tom, jaký je vztah vědců k politickým a mediálním elitám. Tato diskuse v české společnosti stále. A ono to není úplně tak jednoduché, že by vědci zkrátka dobře měli přijít a říkat politikům, co mají dělat. To je nebezpečné. Představte si, že by Karl Marx přišel a řekl, tak a dělejte toto. Ano, si myslím, že je jasná metafora toho, jak by vědci měli asi nebo neměli spolupracovat s politiky. Tam se tady byl ještě hlásil vzadu, někdo před vámi. Ano, prosím. Já jsem se chtěla zeptat, jestli je možné vystupovat příčiny, proč se tolik radikálních organizací zrovna vlastně vychází z kořenů islámu. Protože třeba, já nevím, Islámský stát, Boko Haram, Al-Qaida, Taliban, Černé září, Hizballah, Fatah, George Bush. A prostě, že se vychází zrovna z islámu, že třeba nenapadá, já nevím, podobné hinduistické, buddhistické, judajistické strany. Opravdu nevím ten důvod, proč je to zrovna tady vlastně z té jedné oblasti. Jo, extremismus i v těch jako nejhorších nějakých násilných podobách je zcela jistě transkulturní záležitostí. Nenajdete kulturu, kde byste neidentifikovali něco podobného, co dneska reprezentuje Islámský stát. Zároveň jako nechci tím uhnout od podstaty té otázky. Když chcete
Jo, ještě řeknu tohle. Islámský stát, ono někdy slyšíte, že to vlastně jako není ten islám, jo? Že to nemá s islámem nic společného. To tež třeba říkal Al-Rábí nedávno o těch agentech toho islámského státu, co točili v Paříži. To není pravda. Je to prostě jedna z verzí islámu. Jo? Prostě není to hezké, není to moc příjemné to si přiznat, zvlášť pro muslimy, teda je to zase tak zvláštní problém nečiní. Ale je to jedna z verzí, jedna z interpretací toho, co je islám a jak se má muslim chovat a vystupovat. Korán je knihou, která obsahuje řadu veršů, které z našeho pohledu jsou méně snášenlivé a které vybízejí třeba k určitým i násilným konfrontacím s lidmi jiné víry nebo případně nevíry. To, co udělá mainstreamový duchovní, vystudovaný muslim, je, že řekne, tohle jsou verše, které tam samozřejmě jsou součástí zjevení, ale je třeba je interpretovat jako v kontextu celého Koránu. Protože naproti tomu tam máte řadu vlastně protichůdných veršů, které jsou svojí povahou velmi humanistický a naopak vyzývají jako vzájemnému porozumění a podobně. To, co dělají lidi jako muslimové z islámského státu, je, že vytrhávají ty verše z kontextu, respektive to, co nazývají třeba Hasan Hanafi, čili Korán jako supermarket. Já mám nějakou koncepci politickou, nějakou vizi, čím asi nejlépe aktivizuju ty lidi v tom prostředí, které je tradičně islámské, tím, že budu používat náboženský diskurs. A kvůli nějaké té své vizi vytáhnu pouze některé verše, případně některé ty zprávy o prorokových skutcích, které se mi hodí do téhle koncepce. A nenechám si to ničím nabourat. Je to určitá instrumentalizace toho náboženství nebo těch zdrojů toho islámu. Ale zároveň tím právě nechci říct, že by to nebyl islám. Je to prostě určitý způsob, jak interpretovat Korán a ostatní náboženské zdroje a jak být muslimem. Jenom zdůrazňuji, že to, co představuje islámský stát, je pro naprostou většinou muslimů považován právě za extremistické a nelegitimní. Ale jinak ono stačí otočit tu perspektivu, jak se díval obyčejný civilista v Bagdádu v roce 2003 na ty proklamace americké administrativy o zasévání se demokracie na Blízkém východě. Děkuju a já si vlastně dovolím tu debatu ukončit, protože už nás za chviličku budou vyhánět z knihovny, která už teď přesluhuje o 5 minut déle, než je obvyklé. Já vám všem děkuji za diskuzi, děkuji za vaši účast a pokud budete mít zájem, tak můžete přijít na další kolo za týden s tím, že jenom sledujte stránky knihovny, protože se trošku změnil ten registrační formulář a je nutné se zase zaregistrovat, tak prosím vyplňte, když si možnost registrace.